37 let, 181 cm, 110 kg. UFT Mladá Boleslav, 2 zápasy v grapplingu, jeho trenér Jiří Dimitrov, jeho zápasnický vzor je Miloš Petrášek a Petr Monster Kníže. Jeho moto, vše, co děláš, dělej, jak nejlépe umíš. Zbyněk Polák! let, 191 cm, 92 kg. TCB Gimslaný, trenér Mario Jarkas a Mirek Kliment. Jeho koníčky četba motivačních knih. Jeho moto, buď něco chceš, nebo máš jen výmluvy. Filip Vondříčka! Startuje finálový IAF Street Fighter tady v OC6 a také živě na O2 TV Sport. Pojďme se společně podívat na první zápas v těžké váze. Z komentátorského stanoviště vás zdraví Michal Petrgal a Petr Píno Ondruš. Dobrý večer všem a užijte si dnešek. Píno si odskočil už od toho analyzování karty, jak jsme mohli vidět z medailonku. Nám představil všechny ty změny. Teď se pojďme podívat tady na Superfight, na takovou předhřívačku před dnešním večerem. Zbyněk Polák začal low kickem, zkusil tam otočku. A půjde do takdownu, Ondříčka odmítá zatím. Ondříčka krásně odmítnul ten takdown. Je vidět trošku rozdíl v té muskulatoře, že Zbyněk Polák je sice starší a taky je to malinko na té kůži už vidět. Už to Filip Ondříčka je krásně vysekaný mladý kluk. Ale uvidíme, jestli to je všechno, protože ty bomby lítají tam, kde je ona. No, to je právě no, o tom jsme se už několikrát přesvědčili a nejenom ten mej. Kde je ona, tam je rána. Někdy je to opravdu zrádný. Ondříčka šel do toho úderu, ale Polák se ho chytil, poslal tam dobrý loket v klinči. Zatím je to velmi taktický. Dlouhý low kick. Zbyněk Polák zatím míje ty kombinace, ještě se nedokázal naměřit svého soupeře, který je o 10 cm vyšší. Krásný low kick. No to je právě to, jsem zvědavý, co přijde, až ho naměří a opravdu tu zadní tam vypustí a trefí ho. Zbyněk Polák byl podle mě hodně natěšený na zápas, protože vlastně měl už před 14 dny, minulý týden měl mít zápas, ale jeho soupeř to vždycky na poslední chvíli odřekl z nějakého důvodu, ať už to byl zranění nebo nemoc. Tam šel dobře pod úder, on si chtěl chytit Ondříčku. Vidíme, že vždycky Zbyněk Polák chodí po ten levej přední hák, ale zůstává tam staticky sedět a tím těžištěm je příliš vzadu a neběží dopředu s tím soubořem. Teď trochu láká svým pohybem Ondříčku. No a nechává se ale tlačit. No. Možná to je taktika, i když tady zůstal v gilotině. Tam byl trošku úder mezi nohy, si myslím. No. No, před závěrem kola dostat takovýhle krásný zveráček mezi nohy, to samozřejmě je paráda. Je to taková pauza navíc, ale pauza, kterou nechceš? Přesně, pauza, kterou nechceš, obzvlášť, když dneska tady v garážích je poměrně zima. Konec prvního kola. Takže jsme neviděli nějaký zásadnější úder. Je pravda, že to je asi Píno to největší rozdíl proti předchozím večerům, že skutečně tento závěrečný
večer, jak jsme říkali na začátku dnešního přenosu, je nejchladnější. Dámy a pánové, to byl úvodní kolo dnešního street finálového Street Fightu. A i v tuto chvíli si můžete vsadit u stánku Fortuny nebo online doma od obrazovek. I v tomto momentu si můžete vsadit na jednoho, na druhého borce. Pojďte je podpořit do druhého kola! Nastupuje s kombinací přes ten dlouhý low kick, který jsme tam už viděli v prvním kole. Je to aktivnější o tobou. Měli jsme krásný úder ze sidestepu Poláka. Polák mi přijde takový vyčuranější, takový ten boxerský styl, dlouhá, pichlavá ruka, jeden zadní tady low kick a čeká na tu zadní. Poměrně dobrý pohyb, hezky si to vytancuje do středu. Aha, tady byla ta zadní. Jsem zvědavý, jestli ten lišácký styl mu nakonec vynese to pravé, co tady chce. Znovu láká Ondřičku na ty logiky, mu to je úplně jedno, alespoň se tady tak tváří. Teď se tam kluci vyměnili spodek za spodek ze přední ruky. A naznačený direkt a přední hák, a pozor. Dobrá kombinace Ondřičky, nastupuje, Polák utíká. Polák se směje, Poláka to evidentně baví. Krásný underhook a odmítnutí takedownů. Tady jsme na pletivu a to byl teda silný zvedák. Přijde mi, že dopad na svůj cíl. Filip zase trefuje spodek. No na to, že oba dva se tady představují poprvé na našem Street Fighteru, tak musím uznat, že je to velmi technický zápas. Docela mi to baví, jak Filip trefuje ty spodky. Tady vidíme Zbyněk trefit další bradu. Krásný pohyb Zbyňku. Vidíme, tam je to naznačování tou kyčlí zadní, jak vlastně fejkuje tam ten kop ze zadní nohy Zbyněk Polák. A u Filipa můžeme vidět, že mu lehce dochází fíza, pokud se mi nezdá. Je to tak. To hodně viditelné a Polák toho bude chtít využít. Máme 30 vteřin do závěru prvního kola. Druhého kola, pardon. Takže to už Filip asi ustojí. Pozor. Polák čeká na Ondřičku, ten za ním nejde, nebo že by ano. Tak nakonec jde. Chtěl bych ho tam umlátit přímo v rohu. A musím říct, že to mám tady přímo z první ruky a myslím, že už to asi nestihne. Krásný závěr, ale. Ondřiška chtěl domlátit Poláka, ale to se mu nepovedlo. No a jsem tady hodně zvědavý na to třetí kolo. No to já taky, protože tohle to muselo stát Filipa rozhodně ten zbytek sil, který tam měl. Pokud je Zbyněk Polák něco jako Martin Dědek, který se tady přestal minule, tak uvidíme, jestli ta jeho tvrdost nebude to, co zastaví a ukončí Filipovo snažení. Z toho, co se dívám, dámy a pánové, to byl rohu, závěr druhého kola, který se vám musel líbit. Tak, pojďme borce podpořit do kola třetího. Budou někde na maximu momentálně a bude to chtít urovat na srdce. Uvidíme, kdo tady to srdce bude mít větší. Poslední fáze tohoto zápasu.
Polák, který vypadal celou dobu, že ho to opravdu baví, ten zápas, že si láká Vondřičku k sobě a možná mu to nakonec vyjde. To přesně to, co říkám, je nažavaný na zápas, opravdu čekal na něj 14 dní, takže si myslím, že se to užívá, i kdyby měl prohrát nebo dostat přes držku. Dobrá zadní od Vondřičky. Víme, jak Zbyněk couvá vlastně v takovým krásným kruhovitém pohybu. Nevím, jestli je to nějaká taktika na to na přenesení hry na zem, ale zatím se mu to ještě nepovedlo. Ale ten pohyb je fakt skvělý. Po té kružnice se jako hybá, to je přesně MMA styl, který bych určitě od začátečníka MMA nečekal. Polák vypadá úplně v pohodě. Jako kdyby měl za sebou přes pár set zápasů. Teď se na chvíli přeruší zápas, protože se nám tam na chvíli rozbilo to hrazení. Polák otravuje Vondřičku džeby. Wow, wow, wow. To byl teda úhyb. A zase další šporek od Filipa. Zvedák, hák, zvedák. Pozor, Vondřička jde do tlaku, Polák to balí a rozhodčí ukončuje zápas. Filip Vondřička nakonec vítězí a může být rád, protože opravdu to i vypadalo, že mu docházejí síly, ale nechal tam všechno v tom závěrečném tlaku a ta kombinace mu šla, trefil se, Polák šel na zem, chtěl to ještě ustát, ale oproti druhému kolu, kde už právě nezbývalo moc času, tak tady naopak ještě Vondřička měl minutu a půl. A viděli jsme, že technicky to vypadalo jako na jednu, na druhou stranu úplně nádherně. Spodky, zvedáky, střídal tam krásný kombinace, jeden jak druhý. A tady ten závěr, bohužel už bylo vidět, že Zbyněk tahá za kratší konec. První výsledek prvního zápasu v finále. A na tu fížu prostě prohrál, což jsem nečekal. Super fight ve váze plus 85 kg. Ve třetím kole KO vítězí Filip Vondřička!